Tady Korejmach máme 23. vlogovína a dnes jsem se rozhodla s vámi podělit o 3 věštby, které se mi vyplnily a které mi přednesl někdo jiný než já, nebo vyvěštil. První z nich jsem si nechala vyvěštit už docela dlouho zpátky a byla to taková jednoduchá poznámka na okraji během věštění, která se poté vyplnila. Jednalo se o věštění z karet a věštění z ruky, které jsem si nechala vyložit na historických trzích v Plzni. A tehdy mi kartářka řekla, že bych se měla do budoucna naučit meditovat při jízdě autobusem. A já jsem si říkala, já a jezdit autobusem, já jsem spokojená tady v Plzni a nikam jezdit asi nebudu jen tak. A nedokážu si představit, že bych za těch 5 minut, co mi trvá jízda tramvají do centra, se naučila meditovat. No a rok na to jsem nastoupila do Brna a strávila jsem každý týden 10 hodin v autobuse. Takže jsem se opravdu naučila hodně relaxovat a meditovat v autobuse. Druhá věštba se odehrávala už v době, kdy jsem byla tady v Irsku a je to věštba astrologická, při které mi astrolog řekl, nebo napsal, že budu pravděpodobně v budoucnu nosit po nějaké období černou barvu a až teprve potom budu mít děti. A já jsem si zase říkala, já a nosit jenom černou barvu, to je nějaké zvláštní. Já prostě nosím ráda hodně barevné oblečení, nebo to nějak alespoň kombinuji s tou černou, že bych chodila celá v černé, to se mi moc nezdá. No a nastoupila jsem do Laše a v Laši můžeme nosit jenom černou a bílou, takže samozřejmě většinu dní nosím pouze černou. Poslední věštba, kterou vám chci říct, byla vlastně neúplně věštba dopředu. Bylo to takové čtení minulých životů. A já jsem to brala hodně s rezervou, protože asi víte, že já moc na minulé životy nejsem. A kamarádka mi tehdy řekla v obchodě s čajem, kde jsem prodávala. Věštila mi už ani nevím z čeho. A pak najednou úplně přepla a začala mi říkat, to je zvláštní, ty jsi byla druidka, nebo jsi žila v keltském prostředí, ale přitom jsi pracovala s runami, nebo jsi pracovala s germánskými božstvy. Ty energie jsou tam strašně zvláštní. To prostředí bylo keltské, ale tvoje praxe duchovní byla stále zaměřená na runy a na germánský šamanismus. A já jsem říkala, no tak dobrý, to zní fajn, to zní cool. No a pár let na to jsem se odstěhovala do Irska, kde mám spoustu kamarádů, kteří jsou vlastně zaměření na irský panteon a na keltský panteon. A celkově ta magie tady funguje trošku jinak, nebo ty energie tady dýchají trošku jinak a jsem opravdu v tom původním keltském prostředí. A přitom stále pracuji s runami a se sejdrem, takže to se vyplnilo úplně neskutečně, nečekaně, velice nečekaně. A mělo to být jakoby věštba do minulosti a možná nějaká minulost existovala a tak to se sem do budoucnosti odrazila. Takže to by byly 3 věštby, o které jsem se s vámi chtěla dnes podělit a budu se těšit zase zítra.